Takže ahoj, my vás vítáme u našeho dalšího, vlastně dalšího videa, ale prvního z Metinu a hrajeme na serveru Pandora MT2 a teď jsme se prostě hned spavnuli, jenom nic jsme nehráli, ještě jsem se ani nestihnul nasadit věci, tak to si nasadím a je tu se mnou teda i Heidi, jak můžete vidět. Čus. A asi tady prostě na tom serveru se spavnete, takhle všechny věci plus 9, takže ne jak na... tady má nějaký bonus. Hejka, mám ve štítu inteligenci hned plus 6. Tak to by to k ničemu. Hej, proč Ne, nejde? vůbec. Hej, ono tady... Jo. Počkej, ono tady nejde nasednout. Přesto to dlouhá. Jo, už tady. Dobrý. Inteligenci potřebuju. No, jo, ty jsi vlastně sura. Mně se to nějak seká. Jdem rovnou do té bakry? Počkej, mně se to nějak seká, to nechci. Já nechci, aby se to sekalo. Ono se to seká. To nechci, já to nemám rád. Já už jsem bakře. Jo, no a tady prostě se spavnete, máte takhle věci plus 9 a tady dostanete všechny tyhle věci. A my jsme modrá, co? Takže Gino M2. Jakože Gino... Jo, jsme teda modrá říše, jak jste si už mohli všimnout. Jednou děláme skupku. Jo, to bychom mohli, co? Počkej, já to založím. Ne, já jsem to pozval už. Veď, tak já si pak to okolím. Rovnoměrko. Tak, utíkáme. Doufám, že se to nebude lagovat. Utíkej. Kam jdeme? Nevím. Zkusíme, jestli dáváme tohle. Jo. Dělej, pojď. Neřekala. Jo, já jsem zapomněl slyšet. Já mám něco na meči. Nemám, tak to asi máš ty. Oh shit, tak to asi nedáváme. Oh shit, já umřu. Počkej, co máme na meči? To zpomalení, nebo někde máme zpomalení? Jo, já to mám na štítu. Ne, tak jdem na přísahu. No, jdem na přísahu, no. Hej, já tady nejsou ani elíky, jo, tak to je větší sperma. Ty, když máš věci plus 9, tak buď rád. No jasný, ale tak jakože víš co. Tak vám si ani tu pak nemáš ty jiný brnka. Takže já jsem teda, jo. No, teď tady musíš si sehnat až jako, že ti dropne. Fakt. No. Tak to je dropný, to jsi mi měl říct. Teď jsem ti to říkal už ve škole. Fakt. Tak promiň, tak dobře. No, tak hrajem. Ty vado. Zabíjej. No, tak tady už to docela jde. Tak tohle to se budu dávat na tom. Berou mi. Já to chci, ty si hajzlík. Tak si hla. Mám 5 mega. No a ještě já jsem teda teď dotočil lolko s Akelkou, měl jsem skoro nějakých 13-2. Takže parádní hra, dal jsem si triple kill a skoro quadra kill, ale jenom fakt skoro. A ono se mi to možná lavilo, že ní nemůžu furt hitnout. Hej, umři! Prcám na ní. Já do ní řežu a jo, dobře. Já taky, mě to taky nešlo. Hej, 10 megovka, mě ještě napadla ani jedna. Ty jsi buští. No a tady vám vlastně nepadají peníze. Jo, vlastně padají vám peníze, ale jakoby, ty seš fakt boost. Padají vám tady takovýhle cihličky, jak už Heidi mu 3krát padla. A mají cenu 10, jak to je, 10, 5 a 2? 10, 5 a 2. Jsem inteligentní, ne. Si to pamatuju taky. Umřete všichni, hned. Ještě proč to mám toho koně? Já pak se dojdem prospali. A já budu teda hrát za Auru. Já jsem teprve 2. Já jsem taky. 2 megovka. No jasně, to by, shit, 10 milionovka. A já budu teda hrát za Vara za Vara Auru. Já jdu až na 7. level. Počkej, kolik tam má spelů? 3, 6, no tak na 6. Já taky. Jo, oni tady jsou vlastně ještě nějaký jenom pandorový spely, co? No a to mají varové a var to má, pak to má, myslím, že ninja. A to je všechno, protože víš se obě jakože toho Suru a Šomika nahradili. Ty to nemáš, jo? No a budu hrát teda za Auru. Sura má 6 základních. Fakt. No tak já budu hrát za Auru a ty budeš hrát za toto, ne? Za magickou čepel. No, magická čepel. No, jasně. Ale nevím, jestli půjdu do černý magie, kámo. To je PvP, no to prcej. Zase ji nebudu hitnout. No i ta VPčko je skoro. Já zkusím, tak to je teda. Už jsem. No tak vem si, tam máš tu hodnotu útoku. Kde? Na tom VPčku. A mě to tady. A neříkej VPčku, říkej PVM a PvP. No tak na PVM. No, kdybyste nevěděli, tak PVM je čepel a PvP je taková ta černá. No PVM je Player versus Monster.
Ne. Fakt? Training. To je mi novinka. Já to mám taky už. Ale ještě Hej, kde seš? Kam lezeš? Teď jsi mě neexpil. Já tě nemám expit. Co? Tak ale musíme být spolu, ne? Aby jsme neměli nikdo o nic moc. Kámo, to je hustý tohle Hej, jak dlouho nahráváme? Mně se to furt seká. Já jsem si teď dal 1920 na 1080. To jsem neměl dělat. Hej, jdem tady do toho špekouna. Oh shit, damage 85, to jsem si vždycky přál. Ne, já do něj rubu a furt nic. No, mě se to taky občas takhle budu. Ne, ty mi ho stýlneš. To se dělá jenom v louku. Ne, zabil jsem ho já. Jsem šestka. Já taky. Tak ještě jednou level a jdem. Tak jo. No kámo, tohle všechno nažeň a jdem. Jo, počkej, teď já mám pláště, já jsem idiot. Máš pláště? No ty taky? Já taky. Kilo dobré, jsme deventí. Jo, taky, ty až teď mi to došlo, víš co? Jak Zabíjej, hej, zabíjej. Zabijeme všechny. Já ty nic nezbírám, to je špatný. A sbíráš něco? No, to nemáš co. Třeba dlouhý meč, to by se mi hodilo možná, ne? Nevím, co to je. Od 5. No za to, že pak v prvním městě by ti mělo padnout navara od 9, mám za to. A nějaký zbraně tam musí být, ne? Ne. No od zbraně nevím. A mám za to, že jaký ne. Že tam máš základní. Ale co jsi za level? Jde, já už jsem 8. Já taky. Ale já jsem si tady naplašťoval snad celou tvé bakru, takže pojď mi možná pomoct. Jelej, pojď mi pomoct! Já už tam nejsem. Cože, ty jsi idiot. Ty jsi hlupec. Moci fatám, moci žádnej magii. Co si myslíš, že mám dát? Fatan. Jsi fatám, co? Ne, to. Oh shit, takový lure, to jsem ještě snad ty vůbec neviděl. Jsem to si budu dávat na oku. Jsi dostal, jo? Ne. Škoda, že to je polský. Oh je, hodně moc peněz mám. Dáme další peníze. Už je takových itemů. Hej, kde má tohle co smenovku? Tady. Kradu. Hovno, já jsem bohatý, tyve. To ty určitě nejseš. A už jsem 12. LOL. Prostě. Jsem 12. 1 lore, 4 levely. To se mi líbí na Pandoře. Yes. Tak asi jo, tady máš výlku plus 9 za 50 mega. No, tak to máš tady za chvilku, viď? No, viděl? Já už mám 30... Počkej, kolik je tohle? 30, 40... Počkej, má bych 3? Jo, 30, 40... Aha, 900 mega už asi jen tak neseženeš. No co? Tak... Štinojem 1... Napiju se... Jestli vám to nebude vadit. Hej, Sura, emosky. Ne, on to zrušil. Hej, Buste, jak dlouho natáčíme? Já zase tyhle to nechci rendrovat, já teď renderuju to. Natáčíme od asi tak 20. Kolik je? To ne. 2012. Oh shit. Za 15 mega? Kradu nebo co? A co? Meč. Kradu tady. No. Kde jsi? Tamhle. Já si chci založit ten cech. Já si chci koupit MHčko. Tak si kup všechno. Hele, tady něco leželo a já jsem si to nesebral. Jak to poznám? Koně a bovo. Militar je to, co? Jo. Si taky koupím. Kde to je? Teď to odhodím. Co to je? Ukaž to. Jo, MHčko mám. Ne, já jsem neprodal ještě ty cihličky. Prodávám to. Gilde. Ano. Vidíte, já už mám 46 mega. Já musím být 99. Oh shit, cože? To je blbost. To je blbost, ne? Hej, máš MHčko už? Jo, já taky. Tam je i lev, ale já ho nechci. Tak. Tohle to... Ne, to chci. Tohle nechci. Naschle. Kam jdem? Nevím, čekej, nakupuju. Jdem dropovat na medvědy. Ne, nakupuju. Cože, co bych dělal na medvědech? Tam dropuješ brnka.
Počkej, já se koukám tady do shopku. Je kámo, tady je nějaká toga. Jaká toga? Čekaj, já se tu kouknu, co je u těchto špekounů z prodavače. U prodavačů. To mají nový, já nevím. Uh, No, ti to říkám, že brnka první. no, ale tu ta helma. Počkej, já chci nějaký ten emo skin. Ty si, jo. Já chci blond. Já chci tady to. Tady to mají. Ale počkej. Ne. Hej, Bore. Co? Jaké je to aura? To vlevo? No, nečekám. Cialo a umíst. Hele, počkej. Určitě se mi to povede. Určitě Setkáme se u biologa. Tak jo. Jo, dobrý, trefil jsem to. No, já si ten den se spalení dávat nebo. Takhle. To je všechno do aury. Takže aura F1. Jurko sem. Počkej, co ještě prodává tenhle špek? Zbraň, díky. Obouručák, helma. To je noob. To bylo tady nebo na Celestiálu, jak jsi přišel k jednomu obchodníkovi, kliknul na něj a on ti dal všechno P. To byl Celestial. Škoda. Ještě elíky se koupil. Tady to je ten mudr za 50 mega. Koupil jsi z elíky? Nope, něco. A tady dáš ten mudr za 50 a máš všechno, ne už? Jo. No, já jsem chytrý, vole. S tím, že by ti nesnilo. Ty krásko, trošku víc těch. Kradu elíky. Kradu tenhle elíky. A jedny na manu. Hovno, já jsem celou dobu nepoužíval ty boty na speed, já jsem idiot. Jo, mám brnko od 18. Jak to? Hell je. Jak se jmenuje? Na mě. Ale jak, jo, to je pravda. Ty jsi špekoun, proč jsi tenhle buřtík? Já ti říkala, pojď dropovat na medvědy. Hele, tady je strašně moc itemů, tak já si to pozbírám. Myslíš, že chci bambusák hodit na plus 9, 18? Sura, šaman. Kámo, kde vemu FMS-ko? To co nevím, co? Musíš dropnout, no. Říkám. Kurva, tady nejsou žádný, oh shit, tady je zasvěcí. Jo, mám brnko od 18. O, a mám meč od 5, tak to mě zajímá. Tak, kradu všechno. Kradu, hej, další pod 18. Kde jsi? Nevím, tady sbírám něco. O, fazolezem, to tady asi nebude cenit, co? Co? Fazolezem. Nevím. Jo, Tak. kámo, ne. No nevím. Ono, když je možná tak někoho rubneš. Hele, tak vyhazuju. Mám na sury od 9, chceš? Jo, ne, když od 9 to mi je úplně hovno. Cože, že seš k hovnu? Nejlepší na vančíka. Cože, že smíš? Že jestli jsi mě nevšiml, tak jsem byl vedle tebe, jo? Kde jsi? Když si stačí se kouknout na mapu. Nazdar. No tak explikuj. No to určitě. Teď jsi na řadě ty. Já vyhazuju, až dovyhážu všechny věci. Nikoho nezajímá, že vyhažuješ. Aha. To je trapný, jak to musíš sbírat. Jsi trapný. Cože, že smrtíš? Oh my god, ještě další tady cenný inventář. A co, hele, je tady to, aspoň nějaká dobrá úspěšnost na sbírání. Teda na maxování. Na plusování. No tady máš ty budry. Jo, hele, samý moje cihličky, to se vyplatí. Tak já nazbíral, než jsi přišel 5 cihel. No, ty se vypouští. No. To MHčko je asi stejně ze všech nejeztíků. No, ne, když je nejlepší a nejdražší. Možná VHčko ještě není špatný. No, pak už není skoro žádný jiný. Tak. Hej, já nechci mít zase dlouhý, já nudnej díl, ty oni se nemůžou tady natočit.
Jdem expit. Tak co asi dělám? Tak, ale ne, ty vole na medvědech, omega. No a myslíš, jako, že když expíme bakře, že to je lepší požitek, jo? Hele, když jsem se portnul přes tu do bakry přes port, co to plácal. Mně to nešlo. No, tak se šnou. Sbírá. Tak. Vím, že tenhle první díl bude teda asi nudnější trošku, jo, ale trošku prostě, ale to začátky většinou všude bývají. Mám pro tebe brnko od 18, chceš? Mám. Ale můžeš, jo, vem ho. K čemu, když už ho máš? Ty třeba, když mi rupne. Jo, s kamenem ti rupne, jo? No? Mhm. Mlátím všechny z koníčka a teď už dávám smršť. Jo, mě už to taky portnu. No, vole, že jsem to spravil. Ne, tak to asi nebylo, pan. Já nevím. Nebo to Celestial. Asi jo. Umřete. No já ti tady také expím. Kolik seš level? 21. Cože, o 2 levely víc, ty seš pekou. Umřete všichni. Co to bylo? To zvonek. Umřete všichni. Tak. A další plášť. Tak to už jdem na ty. Já vím, já půjdu. Počkej, no. Mikuláška držku. Hledali naši. Byli oba smutní. Omega, kde jsi? Tam. Tady jsem luroval. Ještě jeden plášť. No, akorát mi budeš krást cihličky. No, vole, už ti padla jedna. Znesem to do řeku. To stálo. Kradu auru. Ha, co to? 5 mega. Ne, nebudem zprostý. Hele, já už bych to možná ukončil za chvilku. Můžem. Počkej, netočíme trošku menší dobu? Proč? Kolik je? Od kolika točíme tak přibližně? Tak od 0,5. Je 21 a už si myslím, že to bude nudný, víš co? No, tak můžeš. Tak to ještě chvilku. Já jdu do města. Co tam? Věci si na to. Nabusovat. No, tak já bych to napůl. Ne, počkej, až budu mít auru M, tak to ukončím. Jo, dělej lurni to. A ti helpnu. A už ji docela dostáváš, ne? No tak tolika skupek. Tak ne. Dobrý, teď už by mi měla určitě skočit. Teda doufám. Já potřebuji ještě kolečko. Jak to znám s mým rozdávacím skillem. Tak, hele, jdem na něj, kámo. Jo, to je bossík. No, je to boss? Není, co? Ne. No, ale dá se říct, že to je boss. Jaký buzík, co musíš fafíku zabít, on ti dá Já vím. stračku. Pro tu nějakou já jsem si vím, ale ne, to byl Goukpae, nebo jak se tomu nadávalo. Kámo, to byl Mahon, já vím, že jsem mohl Ne, to byl Goukpae, o co? Byl to z těle špekounů jeden. No to jo. Hej, čum, obouručná sekíra. Já už mám na M-ku, tak jdu. Já to radši pozbírám, ty. Ještě bych ti něco nechal. No, kam jsem jel? No jo, jedu špatně. Tak, já si to teď jdu hodit na M-ko a ukončím to. Takže na 17. But to take me, bro. Takže ještě si tady 33krát klikneme. Klikej. Dobře, tak já potřebuji ještě, pojď ke mně, kam jsi šel? Já už jsem ve městě. Jo, tak se tam rozloučíme Engine 2. Do 2? Tak ne asi. No, tak nevím. Tak. No, kde jsi, jo. Tak počkej, oh shit, laguje to tu, nejdu na námko. Zastav, sezem. Tak a nasazu, hej, J, ty pára, ty se na to určitě nebudeš koukat, takže my se s vámi... Počkej.
On mi píše. On mě vyzval na souboj. Tak ho pak počkej. sundáme. Ne, tak dělej ještě poslední fight, tak dělej. Napiš G a sundej ho. Oh shit, no, on má pes. Péčko, já na něj nemám. To říkám. Ale jsi to koupil. Ne, ještě furt žiješ. Jo. Ty se healnul? Nope. No, už si umřel. On to měl péčko. Good job. Hele, takže my se tady s váma i s Heidym loučíme na zemi a... Ne, já s tomu nejdu. Jo, tak já taky jdu umřít. Vole, jdem do něj. Boom! Jo. Boom, zali trastunem. Za 2 průrazem. Čekej, vydrž ještě. Já mu dám zrušit kouzlo. No, takže my se s váma loučíme, doufám, že se vám epizoda líbila, nebylo to moc nudný. Pokud se vám líbila, tak dejte like, pokud chcete něco změnit, nebo se vám něco nelíbí, tak nám napište něco do komentáře a pokud chcete vidět další videa jako první, tak dejte si odběr. Takže my se s vámi loučíme, ahoj!